Kvapka číslo jedna. Výroba piva domácího Benův Ležák, to bude nějaký ale. Benův ale Ležák, Ležák Benův ale. No nicméně, dal jsem se do toho dneska v sobotu a zjistil jsem, že asi největší problém bude uvařit a převařit, čili sterilizovat 25 nebo 23 litrů vody, jo, tak to má 3 litry, nevím, jestli to je vidět, to má 5, to má asi 2,5 a teď ty vole, já to uvařím. Že pak se to tam musí nalit jakoby celý, tak bude nějaká mladina, nějaký koncentrát a pak se to tam musí dát rovnou, ne po kouskách, protože to musí zase vychlazený. Než uvařit, vychladit na 20 a pak to tam nalejt, vole. Tak to, já bych si koupil nějakou popelnici, ale uvařil to v popelnici, nevím. Takže jdu vařit ještě, možná k mámě půjdu vařit. Doufám, že má to zhrncu, jak si budu muset půjčit někde v baráku od lidí. Hrnce, to bude. Dobrý. Takže to je Klapka a sejdeme se u vaření a vody. Tak něco vařím, nějaký hrnce tady jsou vidět, některý jsou u mámy. Tamhle ta slavná nádoba s tím ventilem, dvojitým dnem, tady to je nějaký bublifuk, jak oni tomu říkají, nevím. Tady to je základ. To jsou nějaký sračky koncentrovaný. Tady mám nějaký hustoměr, tohle nevím k čemu je, tohle taky ne, to doufám, že to nebude chybět, že to tam nedám. Tamhle maltóza a tady to jsou ty fermentační drobci, které se hází až do těch flašek ke konci. Čili snad mám všechno a jdu vařit vodu. Už doma mám omezené kapacity, musím vařit u mamky vodu, tady vždycky po půl litru. A aby to bylo odpočítané, takže jeden půl litr, doufám, že nevítnou pojistky. Teďko vaříme u mě vodu, tu na napětí stoupá, takže teďko mám vzít tu věc tady, z Nového Zélandu, ale, nějaký koncentrát, který na 10 minut do horké vody, tak to tam dávám, a už nemám, tak si musím vzít kýbl, a už teď nemám do čeho co dát, a voda se dovařila, tady a bude se sterilizovat nádoba. Bude se sterilizovat nádoba, tak já na to jdu. Tak v parních lázních. Tak. Ještě takhle. A vylej to. Pěkně poválet po stěnách. Asi mám na tohle malou kuchyň, to jsem zjistil. Čili máme sterilizováno víko. A až se to rozpustí v teplé vodě, tak to tam nalejem. Kurva, vylil jsem si kafe, vole. Prtele. Tak dobrý bylo, už to začíná. To bude bordel, až to tady skončí. Tak voda je převařená a teď čekám, až schladne. Až schladne, musí být na 20 stupňů, to je prohřátý. Šup, ustříhneme. Je to smrdí. Je tam něco vidět. OK, leju. Jak asfalt trošku. Tak, pořád je to vyždímat. To není desítka, ale dvanáctka. Dobrý, asi to je všechno. To zkusím olíznout, ale... Kurva, to je sladký. A hnusný. Tak. Mrkneme se, jak to vypadá. Blátičko dechtový. No a teď tam dáme tady znalce, jo. Má to za mistr Sládek znalec, tak jo. A šup, tam s tím. Kurva, to smrdí úplně stejně.
člověk líp. Čili, a co tam teďko, jako zaleď horkou vodu. Psali horkou vodu. Já se ještě pojďal, abych to neskurvil. Tak jo, je to tak. Dáme tam kurva lento šudej na chleba. Dáme tam horkou vodu. A důkladně promícháme. Tyhle už to bublá. To bude paráda, to bude smrad v bytě. Já se nebudu moc nikoho vzít, ty vole. Ještě tam dám vodu. Už to začíná. Tady mistr Sládek se nechce nějak rozpustit v té horké vodě. Tak to... Zvědavý, co z toho uvařím, ty vole. To je nějaká guma, se z toho stala. Na prdele. Tady důkladně rozmícháme, ty vole, to nejde. Jsou cucky z toho. Se, ty vole. No to jsem zvědavý. Do prdele, spadlo mi to tam. 10 minut míchám a stejně jsou tam nějaký sračky, vole. No to, co to je, vole, nějaký zdrc. Prej důkladně rozmíchat, ale jak? Jo, snad se to rozpustí. Už mám žízeň. Tak jo. Snad. Tak a teď by se to mělo dolejt těma hrncema vody, co jsem vařil, který jsou studený. Do těch 23 litrů. Když se na 25, tak to bude desítka. Dáme 23. To bude dobrý. Tak. Já půjdu pro studenou vodu. Tohle rozhodně studený není teda. Jo, studená voda, to si ukážeme, jo. Tak pozor. Šup. Tady to chladne. By to mohlo být. Jo, to půjde, ještě musíme jednou tolik uvařit. Tak jo. Jeden. By se mohlo vařit pomalu, ale... Začíná to tady vypadat, konečně už je ve varně. Tohle je hodně plnej. Co tam máme? Ty vole, nějakých 13, to je málo. První várka hrnců s vodou převařenou už je tam. Dokonce se to i rozpustilo všechno. Tady mám připravený kvasnice, které se teda dají do studené vody, teda píšou 20 stupňů. Nechá se to půl hodiny rehydratovat, jak říkali. Tak, rehydratovat a pak se to tam naleje a je finál. Ale na chodbě mě ještě teda se chladí další várka do těch 23 litrů. Takže to mám tady. To je chladné. Naliju to tam. Schladne to na 20 stupňů. Zatím to má 29. A pak se tam dají kvasnice. A pak už budeme jenom týden čekat. A kvasit.
Ale nabírá to tady v obyváku takový zvláštní ti neznámý odér. Doufám, že to nebude horší, než to bude kvasit. Asi jo. Takže, teď kvasnice. Takže převařená voda, vychlazená na 20 stupňů. A pěkně to rehydratujeme, jak říkali. Čili, má to 20, ty on to má možná víc. Jo, ty vole, nemám ten poměr. Nemám, je tady naletený. Počkáme chvilku. Aby se neudělalo zlé z teplý vody, nemají to rádi. Tak teploměr tam mám. Dobře, ukradl jsem od koupelny. Si to nebude úplně ono, ale jiný nemám. Doma 22,4, má tady být 20, budu se pustit klimatizaci. Chlazení trvá strašně dlouho. Dal jsem si mezi tím gábliček, to učení té mikrovlnka, která je teda pod kamerou. No nic, tak je. Asi takhle jsem to se snažil urychlit. Převařená voda, normální voda. Dolili jsme na 23, možná, že tam je kousek víc. Teplota mimo rámec, tam je ještě tak 40, takže to ještě ani neukazuje tady. A kvasnice, to je tady bordel, ale všechno je pivo, kromě některých věcí. Kvasnice by se měly hydratovat ve 20 stupních, ale ty vole, to prostě nepadá, tak jsem to dal do lednice, no, kolik tam je? 25. Ano, fermentační nádoba tu není, nebo kvasná, až to nechladne. Nechladne, jak se půjdeme podívat, kde je a jak to s ní vypadá. No, půjdeme do koupelny, půjdeme do sprcháče, mrkneme se na to, jak to vypadá. No, není, já to jenom vodu. Prostě to nechladne, no. Nechladne, no. 24 litrů, ale je to... Co to pomůže, vole? Co tady budu půlnoci? Potřebuji tam dát kvasnice. Já nemůžu takhle horký, to je, no 30 stupňů, furt 30 stupňů, kde se to tam bere. Tohle tam musím nasypat. V poledne jsem začal, už je tma, kolik je hodin pro Krista, bude 9. To dneska neudělám, no. OK, jdu dávat kvasnice. To je ten pytlíček. Sterilizovaný vody, převařený. Mají se nachlastat půl hodiny. Půl hodiny mají chlastat a pak se to tam leje. Tak za půl hodiny sraz. Za půl hodiny se uvidí, dáme tam všechny ty, ať to kvasí. Je tam ještě něco, je tam hovno. Je tam hovno. Tak co to dělá? Si to chlastá, no. No jsem zvědavý, co z toho bude, tyhle. To bude samoser, já to samozřejmě první pít nebudu, to dám někomu ochutnat nenápadně. Zřejmě asi v pátek, aby mohl se za ten víkend z toho dostat a zase jít v klidu do práce, tak... To přežil všichni. Dobrý, za půl hodiny se tady sejdeme. No, tak jo, tak jsem to uchladil, 25,4, dobrý. Kvasnice jsou po půl hodině nachlastaný. A teď teda poslední krok, nalejem to tam a děj se vůle boží. Kurva. Tak, a z
tom videu ještě dělali tuhle věcičku, že jako to takhle. Natočili kus, začvachtali, šli tam s tím zpátky, každá kvasnice, dobrá kvasnice, tady mi ještě dvě setěj takhle na boku, to ne. Tyhle mi tam drží jako krále, no? No už jedou, všechny tam půjdete, všechny, hop, tak, no. A jo, to. A teď budeme jenom čekat. Čekat. A teď se mi tady dojde za voda, vole. Bubláku, nebo jak se to jmenuje, vole. Tak. Teploměr vydám. Čili spíš jenom čidlo, než teploměr. Do tohohle toho mám dát převařenou vodu, ale kterou teďko samozřejmě nemám. Mám převařenou vodu. To je tady, to bude vařit, no, tak. Tak si počkáme, já to pak zrychlím, budem čekat na vodu. Budem možné? Budem jdu. To je doba, vole. To prostě neuvařím. Mně se to úplně začne vařit. Tady jsou takové jakoby dvě nádobičky. A přes ty ono to bude bublát, přes tuhle a pak tuhle. A ten plyn to bude jako malinko vytlačovat. A říkali, že až ta hladina bude stejná v obou stranách, tak to je hotový, až to přestane bublat a hladiny se srovnají, tak uvidíme, no. Uvidíme, dobrý, to stačí, říkali pak chladnou, tak to musím vychladit. Kurva, tam byly ty kvasnice, doufám, že to nebude blbě. No jo, to uvidíme. Tak, to tam dáme. Ten bublátor je naplněný, hladiny jsou vyrovnaný. Asi vidět. Já to tam vrazím. To CO2, co se bude uvolňovat z toho, tak by to právě mělo ty hladinky trošku jako posunout. A až bude hotovo, tak se zase srovnají. Čili já to tam prdnu a uvidíme se za dva. Za 3 dny. Ale možná dřív na kontrolu, kdo ví. Asi dřív. Natočíme si, jak to bublá, jestli to teda začne bublat. Já se dneska nepůjdu spát. Už teklo 16 hodin, co jsem nalil kvasnice. Už jsem si stačil dokonce i zapnout poklopec. Zlídnul jsem ty videjka ze včerejška, tam to tak nebylo. No a co se stalo? Po 16 hodinách se to probudilo, kvasnice začínají makat, jsou tam fakt všechny asi. Už jsem se bál, že typlo to jako mrtvý, no nic to nedělalo. A už to bublá, tak pojďme se na to podívat. Jo, a teďko schválně. Bublá, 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 bublá. A jo, ještě chvilku, ještě jednou, tak. Boží. Takže, přátelé, přišly flašky. Tamhle pytel celý, strašně velký. Máme tady čistítko na flašky. Máme tady dezinfekci a hlavně tohle, tyjo. Tohle to je dávkovač piva. Já podezřel, je to bublá, fakt, že to dostanu do ksichtu. Proč to bublá? Tak já jdu na to. Tam vidět, jak to tam... No, ty vole. Kolikrát tam píšou? Nevím. Jedna by byla. No, tak suším lahve, no. Díra malá, ty vole, nic. Tak já to udělám, ty vole. Tak přátelé, jdeme na to. Jdu to tam natočit.
tak jsem se na to těšil, tak pozor, jo. Ten kohout se může pustit a on to nepoteče. Schválně. Ty vole, jestli jo, tak jsme prdeli. Hele. Hele, už to bublá, vole. Je to kolik, to je dvoulitrovka, přátelé, to je dvoulitrovka, je to litr a půl, ano, už to vím. Čili dáme 3 dropsy a půl litr jeden. To je ten základ, tohle. Jeden. A už žeru. Druhý. A třetí. A víčko máme tady. Jo, to speciálně, vole. Zavírám. Naše první pivo. Napíšu na něj jedničku a dostanu největší bonec. Asi si ho nechám. Takhle je stočeno. Udělám ten nízký průlet.